gosh. Čuťa, jako jsi mi dobrá. Bravo, miss. Bravo, miss. Bravo, miss. Dobro, paš. Ma bravo, super čura, jako si mi dobra, bravo, čurkiťa. Ma bravo, miss, bravo, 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 bravo. Můžeš. Ty můžeš? A bravo, jako jsi mi dobrá, super, bravo, paš, jako dobrá. Můžeš? Jo.
Jakože dobrá. Dobrá. Vidíš? Super! Bravo, Míš, máš ještě kvěl! Moje jako dobrá.